Ahoj, opět se vám hlásí doktor Zec s dalším videem ze hry Graveyard Keeper. Pojďme na to, máme toho dnes hodně před sebou. Mrkneme se na zombíky. Trošku. Takže nám usnadní naši práci. Tady je mimochodem vzorně vyrovnaná zásoba kamenů. Prosím práce, Mumlinko. Ta si tady s tím dala. Ježiš, ty jsem to... No nic, dobře, jdeme. Ty jsem to trošku roz... nikdo nic neříkejte hlavně, jo? Nikdo. Máme zásobu železa, máme zásobu tak nějak všeho, máme tady i zase to normálně, ty krása, to je luxus. A tady dáme, tohle co dáme sem, tady máme takový jako odpad víceméně a máme tady součástky na vytvoření zombie farmy. My nemáme ale dostatek zombíků. Já prvé zombíky dám, jo, tady máme zasazený už nějaký jabloně, máme tady i keřená bobule. Já prvé co udělám, my půjdeme ke stromu. Tam nám borec bude těžit to, tam nám borec bude těžit dřevo. A na to já budu potřebovat 18 fošen. A teoreticky já se pak můžu teleportovat. A nemám toho zombíka. Zombíky bude muset nachytat. Zkusíme prvé tohle a pak uvidíme, jak to bude fungovat. Tady máme mimochodem připraveno koření pro obchodníka a kyselinu pro astrologa, ale mám takový pocit, že obchodníka jsme právě propásli. Takže dvě nemilé. A cože potřebuju? 6 hřebíků. Tak, výborně. No, obchodníka jsme propásli, tak to je škoda. To si teďka asi úplně nesplníme tenhle úkol. Nevadí. Si tam spíš půjdem podívat, protože jsme rozšířili obchod. Krapánek. Aj, oj, hoši, já jenom tady procházím. Netopíři, au. Stálo vám to za to? Nestálo. Hele, medík. Nazbíráme medík, potřebujeme na dort. Máme velkou spotřebu dortu. Mimochodem jsem celou dobu žil v domnění, že když dáte ten dort, tak vám to zvedne jakoby, ano, na tom studijním stole, že jo, v kostele, ale jako výtěžnost z těch už věcí, které to ono přidává, ta daná věc, jo, třeba zelených bodíků nebo červených. A úplně mi nedošlo, že ono to vlastně přidává i ty modrý. Sice velmi málo, pouze jeden, ale přidává. Dobrá, nevyrobíme, protože jsem si inteligentně vzal pouze Simple Party a ne hřebíky. Proč jsem si vzal Simple Party a ne hřebíky? Nevím, ale... Teleportujeme se domů. Teleportujeme se. A jo. Ne, to jsou komplex. Ještě jasně. Ještě jednou to vem blbě a můžeme to celý tady zabalit. Tak, to dáme zpátky. To nepotřebujeme. Skvěle. My jsme si zabojovali, možná jen tak úplně k ničemu. Co jsem koukal, zombík je zatím jako nejvíc efektivní na přenášení těch beden s těma materiálama. Já jsem se právě divil strašně moc, když jsem prodával zemědělci tu naši úrodu. Takže on skupuje jenom mrkev a skupuje jenom kedlu, to zelí a řetkvičky a kýle věci a vůbec... Ne, řetkvičky, řepu. A vůbec jako dýně nebo cibuli to jako nechce. Tak jsem si jako říkal, kde se to dá prodat? No a ono se to dá prodat v těch bedničkách. V těch bedničkách tomu obchodníkovi můžete prodat i materiál různý, všechno, co tak nějak jako vyrobíte, ať už od pitomých hřebíků, různých součástek a... Wow! Wow, to tady vyrobili jako celou pilu, normálně i s plotem a se zásobníkem a no tak to je masakr. Počkej, a dá se tady,
Tohle je mozek, nebo co to je tady na té stoličce? To je mozek, protože tady jsou kosti. OK. Já myslel, že ta pila slouží k tomu. Na dřevo, a ne na zombíky. Dobře. Náklad. Oh, to je stanice nosičů. To je dobrý. Vy je vlastně zapřáhnete a oni vám to budou nosit až domů. To je výborný. Tak, my půjdeme domů. Ale medík, další medík. Tam... Doma, ale já jsem nenašel v tom... V té naší stavební, v těch pláncích, že by se tam dala postavit někde... Tam je takový stanoviště zombíků, myslím, nebo něco, nebo jak se to jmenuje. To tady není právě. Zombí věci jsou zelený. Nevím. Tady mimochodem osazení těch beden. My teda můžeme udělat další dýňovou. A... Jak to? Jo, já nemám fošny, OK. To je skvělý. Nemáme fošny, to jsme... Takže jsme bez fošen. Robíme tady pár fošen, to bude v rychlosti. A... Hřebíky myslím, že máme. Že ty se přepraví tím výtahem krásně dolů. Na palety. Ano. A co tam dáme? Čočku. Tak jo. A nemáme energii samozřejmě. Energie schází, nevadí. Tak, pošleme dolů. Kde já mám zombíka? To bych rád věděl. Kam jsem tě dal, zombíku? Já jsem tě možná nechal tady u toho. Nechal jsem tě tady někde? Třebaš sekeru. Jo, ono mi to vzalo tu sekeru, co jsem měl To je pitomy. No nic, ztratili jsme zombíka, to nevadí. Uděláme si novýho. Máme tady pár adeptů. Mě zajímalo, jestli... Budeme potřebovat tu zombí kapalinu. Co všechno ovlivňuje toho zombíka? Jestli jakoby kvalita... Uděláme hokus pokus mimochodem. Tak, vezmeme si maso, vezmeme si lepku, vezmeme si kůži, vezmeme si krev, vezmeme si tuk. Všechno si vezmeme, to jsem tady myslím, že... co mu dáme? Dáme mu lepku. Schválně. Dáme mu tuk. Tuk mu nedáme. Tuk vlastně tuk přidává červený. Jasně. Možná, teď otázka, jestli potřebuji na zombíka červený nebo bílý. Co ti dáme ještě? Kůži ti dáme. Musíme ti dát kůži. Chybí ti ještě něco? Střeva, mozek, srdce máš? Kosti máš? Jo, hele, to je všechno asi. Takže to vezmeme. Krev a tuk nepotřebuješ, to je v pohodě. Tak, a my potřebujeme co? Potřebujeme 10 víry zombišťáva, ty krása. Alchemistický stůl, jak se dělá ta zombišťáva, to jsem zase zapomněl. 10 víry, přeseme víc víry asi. Abych tam měl mít celkem našetříno teďka. Počkej, alchemistický stůl je tady, myslím, že ne, nebo... Jep. Ale tady není zombišťáva. Povzbuzující hnojivo. My můžeme elixí podporovač růstu. Počkej, z čeho jsem vyrobil podporovač růstu?
Z popela a z života. Rostok život. A z čeho vyrábím rostok život? To by mělo být napsaný u rostoka života, ne? Nebo... No, ruční mísič. Že by to bylo... Že by to byl červ? Že by to byl červ? Zkusíme červa. Jo, jo, vypadá to. Jo, je to život rostok, takže rozemletím toho můžeme vyrobit ještě extra hnojivo, nějaký super mega. To je krásný. Ale teď já potřebuju víru. Dáme tam 30 víry. Těch zombíků bude víc. Mám jenom dva ty, tady ne. Tady. Dva ty zombí roztoky, ale to si pak doděláme, to teďka úplně asi nebude potřeba. Stejně nemáme nějak těla, to, na tomhle tělu to chci otestovat. No, to bude spíš vyšší testování. Třeba, ne, nechci, počkej, tak. Suroviny nelze oživit. Jo, ono je vlastně v rozklo. Tak jo, tak ty jsi. Ty už jsi jetej, ty už jsi po expiraci. Máme někoho, kdo není v rozkladu, dámy a pánové, tady? A nemáme. OK, takže zombíci, vy budete muset počkat. Asi nevyrobíme. Třeba mrtvolu, třeba kvalitnější mrtvolku. Tohle jako úplně, tohle by to nefungovalo. Mrkev tu nemáme, co? Mrkev tu nemáme, takže kvalitnější ani mrtvolku nedostaneme. Zajdeme si pro mrkev. A zajdeme si pak do města. Respektive se kouknu na obchodníka, který tam teda nebude, ale mě jde jenom o to se podívat na ten obchod. A zajdeme si za astrologem, což je zítra. Takže to je úplně ideální. Máme ještě něco mimochodem, co můžu. Kyselinu máme. Máme pro obchodníka teda ten lék na to prokletí. No a pro obchodníka máme i tu těch 7 bedenů určitě prodaných a tu ten vyhlas, nebo co to je. Takže s obchodníkem bychom dneska docela potřebovali mluvit. A možná bych si mohl promluvit se slečnou půvabnou, ale ta je až... uvidíme. Tak, co jsem to chtěl? Jo, my bychom mohli, víte, co bychom ještě mohli mimochodem? Spálit ty mrtvoly. Jo, to bychom tedy mohli. 8 dřevěných špalků. 8 dřevěných špalků. Víte možná kde? Já už vím, kam jsem zastrčil tu zombí. Já už to vím. Já ji mám v lomu. No jo, počkejte, tak uděláme špalky. Já jsem ji odnesl do lomu. 8 dřevěných špalků to bylo. Tak dáme 2. Dáme takhle, protože máme jeden oheň tam už připravený, 3 mrtvoly, takže ideálně. Bude stačit. Tak, ještě zajdu do sklepa pro to vybavení do toho lomu, což je tady. A na to prosím pěkně budu potřebovat 16 fošen. A budu na to potřebovat 8 řebiků. A budu na to potřebovat 2 papíry a 1 krumpáč. Výborně. A je skvělá příprava od Mumlinky. A tohle teda můžeme dát rovnou semhle. Tohle ne. Tohle sem. Tak, výborně. A půjdeme připravit oheň. Zbavíme se mrtvol. Teleportujeme se do lomu. Připravíme to tam. To můžu asi vzít. Sebou rovnou. Když už jsem tady. 0%. To je krásný. A... Tak. A pak mezi tím se nám možná refreshne ten
teleportační kámen a budeme moci se teleportovat rychle k mrtvému koni, abychom stihli astrologa, uvidíme, ono to bude docela na... Nevím, jestli to úplně stihneme. Je ráno, mám ještě čas teda. Jo, počkej, astrolog je až zítra, dneska ještě není, jo, tak ježišmarja. Plaším a máme času dost. Tím uděláme tady táborák. Jo, počkej, musíme podpálit. Very good, very nice good. A použijeme, jdeme do lomu. Jo, tady ho máme, chudáka spinka, tak. Zde postavíme zombie důl na rudu vlevo. Vlevo. Já myslím, že vlevo je tady. Tady. A to je jako pro mě, aha, a oni myslí jako tohle jako důl. A mám takový neblahý tušení, že budu asi potřebovat i tu stanici nosičů. Že? Jop. Tu dáme asi semlec. Když se zbavíme tohle pařezu. Nebo to dáme semlec. Dáme to dolů, tady se mi to nelíbí. Pokácíme tohle. Je strašná škoda, že tady člověk nemůže zpracovávat tu železnou rudu. A dát si to do inventáře a prostě si s tím teleportovat se vším. To otrava. Dobrá, to by mělo možná takhle jako fungovat. Možná to bude chtít ještě víc zombíků, ne? Asi, počkej, schválně, uvidíme, co s tebou, kamaráde. Co se stane? Děláme sem. Jo, a on tam jde normálně. A předpokládám, že tady vytíží vždycky nějaký kus železa. Velmi, velmi pomalu, protože to je velmi, velmi špatná zombie. Já takhle vytáhnu, aha, to je výborný. Ale dobrý, že to neresetuje ten průběh, to je paráda. A pak tady zombie, kterou asi přiřadíme sem, tak to bude nosit možná. Ale prdlejs. Jo. OK, zajímavé, uvidíme. Nemáme zombie každopádně. Takže to máme, v tomhle ohledu máme smolíka, jak jsme na tom s teleportačním kamenem, blbě, musíme najít něco, co budeme dělat. Můžeme natěžit nějakou rudu za tím, co jsme tady železnou, aby jsme tu jen tak mrtvola, jak je na to kámen, sakra, ona zase zhníje. By mě zajímalo, jestli když ta mrtvola je úplně jako víceméně čerstvá, jestli jí můžu dát druhou lepku. Že bych měl dvouhlavýho zombíka. Že by třeba jako toho zvládli víc, nebo aspoň by byl chytřejší. Teda za předpokladu, že jim tam dám i ten mozek, že jo? Druhej. A domů. Je, já jsem mohl vzít kládu, sakra. Tak nic, příště. A mrtvolo. Doufám, že nebudeš příliš dobrá, protože bych si tě jinak nechal pro hřbitov. Uvidíme. Můžeme možná zkontrolovat zde. Není příliš dobrá, takže oživíme. Žij! A jak uvidím, jak je moc dobrý ten zombík. OK. A toho dáme teda nahoru asi k té pile. Ideálně. No oni budou horníč. Zobíku, bojuj za mě. Zase jde to pejři. Já tě ochráním. Tak.
vlně. No, aspoň budeme mít dostatek netopířích křídel na papír a takovýhle další nesmysly. Tak, výborně, najíme se teda. Ještě jeden. Vedle. Tak. Tady bude taky potřeba, oni tady budou potřeba určitě dva, že jo, vždycky. No jasně, tenhle těží tohle. Bude to dávat sem a tenhle to bude odnášet pak domů. Paráda, my se půjdeme asi vyspat. No, i když energie máme teda na rozdávání, tak úplně spaní asi. 20, potřebujeme další úl a na to potřebujeme dalších 20 včelek, to je hrozný. Medík bych mohl aspoň vybrat. Hele, včelka, super. Můžu tady stavit bednu? Nemůžu tady postavit bednu. To je zase takovej oprus, že u téhle stanice prostě nemůžete postavit bednu, ale stejně se budu muset jít vyspat. Můžete postavit bednu a nechat si tady ty suroviny pro tu danou oblast, jenom včelku a tak dále. Nějaký fošny, hřebíky. Jsem ale teda docela, jo, ono mi to ubírá zdraví. Jsem na to úplně zapomněl, že to přidali tohle. Rychle jdi spát, tak fuj. Rychle spát. Hlavně nezapomenout na astrologa. To by teda jako docela asi, hele, už se probudíme radši. Jsi plný energie, ale ne plný života. Máme první úrodu bobulí. Teda asi. Jo, máme, dobrý, v pořádku. Jde to sklidit. Tady by se měly být nějaké věci, že? Ano, výborně, děkuji. A my se teleportujeme do mrtvého koně, což zní velice zajímavě. K mrtvému koni. Prodáme ti tyhle švandy. Máš něco zajímavého? Balení masa. Víceméně nemáš vůbec nic zajímavého. Takže nazdar bazar. Měj se hezky. Ty jsi ta jeho. A ty jsi kdo? Ty jsi nikdo. Tak s tebou mluvit nemusím. OK, jdeme za astrologem. Cestou ještě koupíme pírka a koupíme vajíčka. Budeme potřebovat. Tak. A... Bim bam bim bum, dik to jsem já, nebo ne? Chorvat. Já myslím, že konopí toho mám až. Toho mám více než dost. Jablek taky teďka. Jablka tady asi ani úplně sbírat nebudu. Nejedeme za astrologem, to je vše, co potřebujeme dneska. Ale kámen tady, to bychom mohli vytěžit. No. Mám já vůbec, počkej, mám, jo, mám, dobrý. Kyselinu sebou. mám tu kyselinu. Restaurovací nástroje, ne. Tak, mám kyselinu. Tady je ta kyselina. Myslím, že by jí mělo být víc než dost. Jo, to je všechno, aha, OK. Já myslím, že bude následovat nějaký jako text nebo něco. Ne, prostě nic, prdí na mě. Dobrý rybářský prut. Výtečný rybářský prut. No, chceme výtečný rybářský prut. Účinnost nástroje 100%, 90%, 75% a bere to energii. Tenhle nebere energii. Ten chci za 5 stříbrňáků. Máme nejlepší rybářský prut v celém okolí. Všichni nám ho budou závidět. Tak, můžeme se teleportovat? Nemůžeme se teleportovat. Já potřebuji do toho obchodu teda vám ukázat mimochodem, co jsem chtěl dělat celou dobu tady. Jo, tam se budeme podívat. Jak jsme to zvelebili a rozšířili. Jsme teďka jako fakt velkoobchod, řekněme, už. Jsme velkoobchod s maloobchodními cenami. Ano, tady je pěkná úroda, to by se dalo dobře prodat. Takže tady máme náš obchod, chtěl by to teda mnohem lepší budovu asi.
Jo, tady palet máme mraky, úplně šílený kvanta. Máme vyhlas 10 už, to je asi maximum, možná jestli jdou nějak upgradeovat ty palety. Peněz máme 75 stříbrňáků, tak to je masakr. Tak, tady se to ještě stříbrné bedny, zlaté bedny a bedny se zbožím. Takže stříbrné bedny jsou v podstatě jakoby nejlevnější asi. Ne, asi, ale určitě. A bedny se zbožím jsou druhý a pak jsou zlaté bedny. Je zajímavý, že mi to tady píše prodané bedny 0, přitom jsme je prodali jako všechny, co tady byly, protože to bylo celý plný beden. Tak to je zajímavé. Já se budu muset ještě mimochodem podívat, kde získáme ty restaurovací nástroje. A podíváme se ještě na technologii. Máme 37 bodíků. My můžeme... spoustu věcí bych chtěl udělat, ale... Generátor náhodného textu. Že bychom zombie nechali psát. Asi ne. Výroba vína, no to je drahý, to mi bude stát všechno. Pravidla pálení, ok. Klenotník. Ocel. Vyrobit železné kladivo. Plán kovadlina 2. Tady máme ty kácení dřeva, zombie těžbu, zombie lámání, to je jako zpracování, asi kamene pak. Jo, a jídlo nic. Hele, už nám zbývá jenom 3 recepty, to je zajímavý. Co si vy to? Úplně si nemyslím, že něco potřebujeme. Možná tohle uděláme. Ale zbytek asi... Zombie zahradničení, to potřebuji určitě. Trávicí soustava, fermentační sud. To je taky potřeba. Ale to necháme na někdy příště, tyhle věci. Psaní, ne. Něco v rámci víry, vylepšit ty labice. Bych chtělo asi trošku. No, tohle máme taky na prd. Tohle uděláme, tohle potřebujeme, laskavýho řezníka. Tak, to nás bude stát všechno. Škoda. Dobrá. Obchodník tady ještě za dlouho. Škoda na obchodníka, tady moula. Zombie moula, mumlinka ho pojmenovala moula, tak nám tady čeká nám tady hezky ve svý kukani, hele, mrtvola, takže bude to další zombie, či to bude mrtvola do hřbitova, uvidíme, tady jsem taky chtěl něco postavit ještě. Nešlo by to tady sakra probourat, abych to musel celý obcházet. A ta je docela pěkná, ta mrtvola. Zkusíme ji zpracovat a nechat to jenom s bílejma lepkama. Krev a tuk. Ona by byla hezká na hřbitov, no ale bohužel teďka chceme zombíky. Tak, vezmeme. Uděláme z tebe prvotřídního zombíka. Žij! Nebo ne? A prdneme tě, kamaráde můj. Možná tady. Protože tohle je docela otrava, to farmaření. Počkej. My můžeme tady postavit zombie farmu. Potřebuji 2 hřebíky. Jsem mi někde něco použil. Jo, na tu bednu asi. 2 hřebíky. Nebo 8, to je jedno. Se dá projít. Tak, a zombie farma. Oj. Jo, takhle, ono to nahra... Jo, tak, ono to... On nebude zpracovávat tohle, ale... to si myslím, že bude fungovat jinak. Tak nic. No, uvidíme.
Uvidíme, uvidíme. Musíme všechno postavit, to je hrozný. Nemůžeme tomu zombíkovi říct, aby to postavil teda? Bylo snažší, ne? No rozhodně ne, rychlejší. Tak. Jo, takhle. A my budeme muset dodat semena... my to můžeme ještě vylepšit. Jo, a my budeme muset dodat semena na... na tu danou kvalitu nějak. Jo, jo, tak... Čo mám hodně? Čočky. Schválně, ale čočka mi nedá tolik semen. A hlavně to není čočka, ale cibule. Okay. Pokus číslo 2. Jo, a já mám tak plný inventář, že se tam nic nevleze. Jo, protože jsem spoustu věcí si nechal. Tak to je výborný, to je výborný. Mám tady spoustu věcí, které nepotřebuju vůbec na nic. Pryč, pryč. Musíme to rozstřídit. Tady něco necháme. Tady určitě něco necháme. Tohle tady necháme, tohle tady necháme, tohle tady necháme. To je asi tak všechno. Tady necháme včelku, tady mám mimochodem včelky. 3. Juhu! Už jenom 17. Skvěle. Za dalších 50 hodin hraní budeme mít druhý úl. Juhu! A zbytek dáme semhlec. Teda myslím, že zbytek dáme semhlec. Jo, víceméně jo. Až na ten medík, ty bobule a ty vajíčka. Jo. Skoro všechno. Popel, sůl, koření, potřebujeme pro obchodníka, příběh, pírka, pírka se sem nevlezou, pírka jsou vedle, pírka jsou sem, a bosket sem, výborně, koření si necháme, pruci necháme, vajíčka tohle, to je tam, paráda, a tady jsem chtěl, prosím pěkně, nějaký něco postavit, tady jsem chtěl postavit dvě věci, destilační nádobu. A alchymistický mlýnek? Nebo co? Mám alchymistický mlýnek mám, myslím, že. Kostelní, co jsem to tady chtěl postavit? Víme, nevíme. Nevíme. Nevadí. Postavíme tamto. To bude stačit. Prozatím. A dáme si ještě na kunic kázání. Jo, a co na to, že což je na to potřebuju? 20 kamenů a 8 komplexních částí. Přesně. Přesně. Tak. Jo, tady možná jsem potřeboval... Jo, tohle, stojan na vaření. No, potřeboval, ale... Můžeme to udělat. To jsem vůbec nevím, co to je. To postavíme tohle, tu srandu. To je na pivo! Tady vaříme pivo! Uhu. Až na to, že nemáme chmel a vodu a obilí pšenici. Dobrý, tak k tomu se někdy vrátíme. Až budeme mít chmel. Umlinko zatím pěstuje víno jenom. Takže chmel ještě nemáme. Ale brzy mít asi budeme. Kde to je? Kde jsi? Tady jsi destilační nádoba. Třeba sem, proč ne? Začíná tady být trošku přeplněno. K čemu ty jsi dobrá destilační nádobu? To nesnáším tyhle stanice, které tam mají jenom takhle a... Jo, ono se to samo dělá z toho. No to je to, že vy máte prášek, extrakt, elixír, esenci, myslím, že jo. Čtyři tak, jo, že prášek, pak je... To je tohle, to ještě jedno. Pak je třetí tohle, roztok je a pak ještě něco, nevím co. Dobrý, ne, tohle, že by? Ne, nevím, to je jedno.
O, je fuk teďka. Kázání. Tebe chci. Jo. Netopíří křídla bychom tady mohli nechat, protože z toho budeme dělat papír, pak z těch máme dost. Tak pojďme si dát skvělé kázání. Ale někdo se nám tady vyspovídal. No, takový prasárny, no fuj. Tak. Výborně. Budeme muset trošku... já už vím, co jsem chtěl dělat. Tady v kostelu jsem chtěl dělat něco. Už to vím, ještě uděláme. Náš kostel je skvělý. Hezké, to je ale hezké kázání. A teď pomodleme se za toto požehnání. OK. Bylo hezký, OK. Vaše dary jsou vítány. Skvělé kázání. To jsem rád, že se jim to líbilo. Naše skvělé kázání. A... Jup. Dva stříbrňáky, 30. Tady jsem chtěl postavit, jak se tomu nadávám. Oltář, myslím, že. Co? Dřevěný oltář. Jo, to je přesně to, co jsem potřeboval. 4 hranoly, 4 prkna a jednoduché části železné. To je přesně to, co jsem tam si objednal. A je to tady. Jo. Tak, výborně. To byla zakázka. To byla zakázka pro Mumlinko, takže nám všechno udělala a musím vymyslet zase příště nějaký věci, co budu potřebovat připravit. Tak. Já nevím, kam se to vůbec dává. Je to si dává... Kam se to jako dává? To je 3x4. To nikam nedám, ale. OK. To je 2x3. A to je 3x4. Předpokládám, že to bude asi až opravím kostel, že? Nazdar, biskupe. Ahoj! Jsem připraven na vylepšení kostela. A já na to potřebuju to stavební povolení, pokud se napletu, jo? Ale prdlajs. Povolení k exhumaci. Právoplatný občan? Ne. Šlechtic? Ne. Občan? Stavební povolení? OK. Díky. Jsem připraven na vylepšení kostela. Dobré, opravdu dobré. To je velký. To je velký. Osobně nejsem fanouškem téhle moderní architektonické formy. Na můj vkus je tady až moc světla. Ale našim moderním loajálním občanům se to bude líbit. Dej na má slova. Za takových 10 let se někteří z nich dokonce naučí číst. Bláznivá doba. Skutku. Mimochodem, myslím, že bys měl vyrobit větší schránku na dary. A když už mluvíme o darech, jsi si vědom toho, že abys mohl pořádat obřady ve velkém kostele, musíš být právoplatným občanem? Ani ne. Asi jsem se zapomněl zmínit. Žádný div, mám v hlavě tolik důležitých věcí. Nasráno. Prostě mi ukaž své doklady právoplatného občana a já s potěšením otevřu tento velký kostel. OK, a já ty doklady mám, ty vypasený troubo. Jen mi dej chvilku, dneska to trošku natáhneme. Ježišmarja, 40 minut. To natáhneme víc, než jsem teda si představoval, ale já mám ty doklady tady u sebe. Tak doufám, že mi nezdrhne ten šmejt a mám takový neblahý. Já jsem se mohl teleportovat domů, fakt, no vidíte to. Tak máme, ale vezmeme to teďka venkem, to bude rychlejší.
teda aspoň myslím, ale asi jo. Tak. Ohledně katedrály mám doklady právoplatného občana. Dobře, ve skutečnosti to nebylo úplně nezbytné. Kdo by o tom občanství věděl, kromě mě? To není fér. Uvažuj o tom jako o testu své víry, můj synu. Víš vůbec, jaké obtíže dají někoho, kdo tě nesklame? Nevíš. Ale já jo, dokonce i můj bratr mě zklamal. Ale nechme to být, to je až moc smutný příběh. Potřebuji od tebe, abys tady postavil katedrálu. Velkou. Ty a já uspořádáme v této katedrále skvělý obřad. Pomodlíme se za naplnění řeky Vimur vodou. Město bez vody umírá a já ho zachráním. Dobrá. A co městská katedrála? Proč nemůžete ten obřad vykonat v městské katedrále? No, technicky za to nemáme katedrálu. Během velkého výbuchu se zbortila špička její věže, ještě jsme nebyli schopni ji restaurovat. Žádná nová stavba totiž nemůže být vyšší než královský palác. Ale tady můžeme vybudovat katedrálu s náležitou věžičkou. A ohledně té zdejší stavby katedrály, nechte mě hádat, budu potřebovat spoustu lebek a křížů. Zapaluje ti to správce hřbitova, výborně. Další čárka, nemýlil jsem se v tobě. Kolik přesně jich potřebuji? Dej mi chvilku, to máme 30 plus 10, přidat 3, odebrat 2, poté plus 5 a všechno krát 2, pro obě strany. A bude to? Ztratil jsem se v tom. Dejme tomu 58 z... What the Pani, 800? To je prostě moc. Asi máš pravdu. Tak dáme 200. Fuck. Děkuji. Ty šmejde. Ohledně katedrály. Jo, to je všechno. Obchodovat. Můžem prodat za 75, tohle to není moc dobrý obchod. Jo, takže 50 v kostele a 200 tady na hřbitově. Na hřbitově nám zbývá teda 131 a tady nám zbývá 29. Tak tady to je v pohodě. Teď tady můžeme udělat ten oltář mimochodem. Jo, můžeme tady. Ale tohle zbourat nemůžeme teďka, to je zajímavé. Jo, teď to nemůžeme zbourat. What the fuck? Tak, tady to postavíme. Ještě jednu věc, poslední dneska, extra dlouhá epizoda. Minus 2 je proč? Protože to je rozestavený, nebo... Jo, plus 5, plus 7, juhu! Výborně, dobré raz dva tohle, dobré raz dva bude taky konec, protože dnes je to všechno. Já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tenhle díl, tuhle epizodu ze hry Graveyard Keeper, a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště, tak čau!